přichází Lucie Chánová a Karol Komenda. Poprosím znělku. Ahoj Lucko, pak budeš. Zapojujem kytaru, snad nám to nehvízne. A já mezi tím s Luckou udělám rozhovor. Vím, že ty jsi přihlašovala, takže původně si dokonce měla vystupovat jenom ty na podklad. Jak je to možné, že najednou jste tu dva? Protože písničku, kterou jsem se rozhodla zpívat, je lepší zahrát akusticky. My jsme si ji upravili, udělali jsme si ji podle sebe. Je to lepší, živák je vždycky živější samozřejmě, a je to lepší, než jenom mít podklad MP3, takže tak. Super, tak jo, Luci, poslední otázka. Jaká fakulta, jaký ročník? Je to fakulta mezinárodních vztahů a první ročník. Takže ve finále nám vlastně soutěží podnikovka, národo a mezinárodní vztahy. Takový mix. OK? Tak jo, Karole, ty nejsi teda od nás, máme 50%, ty studuješ konzervatoř? Ano, takže stále je to v pravidlách. Super, 50% máme z VŠE, to je Lucka. Pódium je vaše, chceš okomentovat, co budete zpívat, nebo to necháte jako překvapení? Já si myslím, že podle refrenu to asi každý pozná. Když ho budete znát, můžete zpívat s Luckou a s Karolem. Pódium je vaše, to je Lucie Chánová a Karol Komenda. Thank you.
jedno ze dvou nejlepších čísel letošního roku.